Ahoj, všechny vás zdravím. Dneska v tomhle videu bych se rád rozloučil s jedním z hrdinů mých dětských let. Zdůrazňuji teda, že s bolestí srdci, ale úplně na začátek bych vám to tady chtěl teď všechno ukázat. Takže prosím, můžete se podívat. Já tady zatím mezi tím posnídám chleba se sádlem a s cibulí a pak tady bude nějaký to veselý povídání. Chlebík byl dobrý a Milan Matějka vydal někdy v zimě, tuším, že to bylo, nevím přesně už, ale to není důležitý vůbec, video o tom, že líp už bylo. No a já od té doby přemýšlím o tom, jestli ten Milan má nebo nemá pravdu. A vždycky, když narazím na nějakou situaci, věc nebo událost, tak se na ní snažím podívat optikou toho, bylo lépe nebo nebylo lépe. Já jsem o tom chtěl i natočit video, ale vlastně se mi do toho moc nechce a tak nevím, jestli to video vůbec někdy vznikne, ale myslím si, že asi ne. Nicméně, jednou z těch situací, na který se právě snažím tímhle pohledem bylo nebylo podívat, je i Vinnetou. Přesněji řečeno, kauza rušení Vinnetoua v Německu, která se tam teď v poslední době řeší, protože nějaké vydavatelství se rozhodlo zrušit vydávání knih o Vinnetouovi. K tomu se přidala nějaká německá televize, tuším dokonce, že to byla televize státní, ale to už jsem malinko pozapomněl a asi je to teď v tomto případě už jedno. No, víceméně zdůvodnění bylo takový to, že ty příběhy o Vinnetouovi jsou stereotypní, nekorektní, rasistický, proti čemuž se teda tam v tom Německu ozvala hromada lidí s tím, že to je prostě hloupost
a úplně nesmyslná cenzura, takže ta televize teď tak nějak trošku cukla a to prohlášení se malinko upravilo v tom smyslu, že to teda rušení není z toho důvodu nějakých těch rasových záležitostí a stereotypů, ale prostě, že jim vypršely vysílací práva. Takže tak nějak jako v kostce se tam jako tohle jakoby řeší. Ty kráso, jako jo. Moje dětství je v troskách, jo. Olda Shatterney a Sam Hawkins jako bílý, heterosexuální, rasistický stvůry, divžené ten Winnetou taky, že jo. Ale co čekat prostě od příběhu člověka, který v té Americe nikdy nebyl, no a všechno si to jenom vymyslel. Za mě prostě jasná věc, všechno to naházet na jednu hromadu ty knihy a spálit to. Prostě s progresivní levicí vzhůru k lepším zítřkům. Na věčný časy. A nikdy jinak. Hofk. I když hofk asi možná ne, protože to přísluší pouze ústům původních obyvatel Ameriky a v mém případě se jedná o nepřípustné kulturní přivlastňování. Ačkoliv mi teda napadá, jestli to slavné hofk není taky výmysl nějakého proradného bělocha, který to těm indiánům jenom nevložil do úst. Bez diskuze teda to, co se dělo v té Americe, v těch indiánských časech, jo, tak to byla ukázková genocida. To o tom žádná. Takže teďkon to všechno napravíme. Zrušíme Winnetoua. Jako by jsme prostě asi neměli k řešení nic podstatnějšího. No. Mám malinko pocit, že nám ta Evropa trošku degeneruje. Je to Brutus. Ono je teda samozřejmě jedno, co si o tom já myslím, jo. Ale kdykoliv narazím na nějakou takovou podobnou kauzu, jo, tak se prostě nemůžu zbavit toho pocitu, že neodvratně směřujeme na sebezničující cestu do pekel. Takže, milý Winnetou, statečný náčelníku, idole mého dětství, s Bohem a pozdravuj v tom progresivním propadlišti dějin. A neměj strach, já mám jako pocit, že takový Robinson tam za tebou za chvilku přisviští taky. Jenom aby nám tam nechtěli šoupnout i takovýho Krtečka nebo Ferdu Mravence. Ale víte co, není ono lepší prostě vyrazit na takovýhle místo a užívat si tu radost tady v tom lese, i když ačkoliv v lese. On je to spíš takový lesík, jo. Půl kiláku na půl kiláku sotva s odřenýma ušima. Já jsem se tam dostal úplně náhodou na tohle místo. On je to kousíček od Prahy. A já vždycky, když jako koukám třeba na mapu, kam bych vyrazil, tak tenhle ten zelený flíček na té mapě mě nikdy nezaujal. Jo. Ale jsem tady. A musím říct, že to tady je moc pěkný. Takže mějte se všichni dobře, užívejte si radostných chvil, užívejte si svých blízkých a přátel a nenechte si ničím a od nikoho otravovat život. Ahoj. No a na úplnej závěr čestná salva pro Filipa von Laschowitz. Tak Fildo, pořádně tam ty fenečky prožeň, až lítaj chlupy. Tak ahoj.